Vyrobilo studio Virtual v roce 2012. Raven se přestěhovala do San Francisca, což pro všechny znamenalo zcela nové výzvy, nové nečekané situace a nové potíže. Ale znáte starou dobrou Raven. Některé věci se nikdy nezmění. Vítejte u Raven doma. Nové díly od pondělí ve 20 hodin na Disney Channel. Připoutejte se. Nastartujte motory. Šampionát začíná. Nebude to snadné. Potřebujeme šikovné piloty, zkušené techniky a trochu štěstí, abychom zvládli všechny výzvy a vyhráli pohár. Team Tiki. Nové díly od pondělí do pátku v 17:00 na Disney Channel. Rakeťák všem na drátě, překonejte se v Lego City, upravte si auták a jezděte stylově, vytáhněte se a překonejte policejní překážkovou dráhu, předveďte v aréně nějaký fakt divoký věci. Raketózní, tvoje město, tvoje pravidla, nové stavebnice Lego City. Vozidla tlapkové patroly jsou připravená do akce. Bouřka poničila celé město. Maršle, Sky, opravte to. Rable, uklid to. Rychle sjeď po skluzavce do auta a vyraž do akce. Tlapkovou patrolu přináší Speedmaster. Nejlepší chůva na světě je Barbie. Péči o miminka zvládá hravě. Že ty už máš hlad, broučku. Sladké sny. Musíš nabrat sílu na hraní i zlobení. S chůvou Barbie je i hlídání super zábava. Chůva herní set. Hodiny a hodiny sladké zábavy. S Barbie můžeš být kým chceš. Nový Jar Power Spray odstraňuje mastnotu v celé kuchyni. Před mytím už nemusíte namáčet ani předmývat. Nový způsob boje s mastnotou. Bez námahy pro čisté nádobí i kuchyni. Nový Jar Power Spray. Stačí jedno stisknutí a mastnota nemá šanci.
Za těmito zdmi žije normální, příjemná rodinka. Nikdy tam neuvidíme nic zvláštního. Jen obvyklé a typické chování. Všední rodinky. Doma je doma. Seriál Kluk, holka a tedy od pondělí do pátku v 17:30 na Disney Channel. Představte si, že si super záporáci musí změnit totožnost a ukrýt se na tichém předměstí mezi běžné lidi. Dokážou zapadnout, vzdát se svých superschopností, žít normální životy a sekat dobrotu? Neváhejte a koukejte. Hej, Amy. Záporáci z Bellevue. Nové díly od pondělí do pátku vždy v 19 hodin na Disney Channel. Vím, že navždy tě mám. Jsem já. To je ona! Duch a Molly. Nastartujte motory. Šampionát začíná. Tým Tiki. Nové díly od pondělí do pátku v 16:55 na Disney Channel.